Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Abrakadabra, už nemám v rukávu nic. Kromě krásné kytice pro tebe, milá Sašetko. Já ti řeknu, dědečku, že s tvými kouzly budeš hvězdou při dnešním večerním představení. Dík, Sašetko, ale jistě budou i ostatní skvělí. Určitě, já budu vystupovat se svou žabičkou. Já předvedu žonglování. Hops. Nevěděl jsem, že má děda takový talent. Co předvedeš ty, šprýmaři? Nepovím, to je tajemství. Tedy já, šmoula Koumák, uchvátím všechny čtením svých neuvěřitelných myšlenek, zatímco šprýmař bude vyprávět své ocelé vtipy jako každý rok. Štěstí, že teď nečteš moje myšlenky. Buď si dřeva, kolik chceš, šprýmaři. Na svou jednočlenou kapelu mám dost. Díky, kutile. Páni, co pak to asi chystá? Nať je to cokoliv, bude to legrace. Mondie, to budou šmoulové koukat, až jim předvedu, že jsem nejrychlejší malíř na světě. Můžu si půjčit barvu, malíři? Ale ovšem, jakou pak bys rád? Všechny. Zakrbli, to jsem zvědavý, co ten šprýmař předvede. Pro všechny šmouly už mám kostýmy, ale jak se chceš vejít do tohohle, to nevím. Neboj se, Nitko, je to dokonalé. Čilou předvede akrobaci na provaze a nakonec, těšte se všichni, přijde nám všem známý úžasný Koumák. Úžasný, prostě úžasný. A kdy vystoupíš prýmař, taťko šmoulo? Prýmaře jsem neviděl celý den. Vždyť na něm vůbec nezáleží, nic nového neumí. Ticho, ty jeden modrý pidižvíku! To je Gargamel! Šprýmaři, to jsem mohl tušit. To ne já, to on. Šmoulo šprýmaři, nejsi už příliš starý na hraní s panáčky? Komu říkáš panáček, ty jeden modrý, mrňavej, zatracenej šmoulo? To je věc, šprýmařův panáček mluví. Nešiko, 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 panáček nemluví. Je totiž zcela zřejmé, že je nějaký šmoula uvnitř panáčka. Chybička, Koumáku, šprýmař Gargamela napodobuje. Páni, umím všechno možné, ale jak se napodobí hlas? Chce to jenom praxi, čiloune. Hodně dlouho jsem se to učil, ale stálo to za to. Ha! Gargamelova napodobenina do našeho představení rozhodně nepatří. Jsem si jistý, že nám způsobí samé maléry. Ti blázni v čarodějnické knihovně mi pořád jenom nadávají. Co na tom, že vracím knihy o pár desetiletí později? Co na tom, no? Ještě, že mi půjčili tuhle čarodějnou knihu. Tisíc a jedno kouzlo, jak zničit nepřátele. Nemůžu se dočkat. Poslouchej, Azraeli, to zní jako šmoula. Jsem zlý a všemocný čaroděj. Musím ti říct, že mi bereš slova. Ten modrák si mě troufá takhle zesměšňovat. Já mu dám, že na to nezapomene. Připrav se, žabko, sednout. Ty jsi nerozuměla, vrať se mi, žabičko. Já ti pomůžu, Sašetko. Jau, au, však já tomu vtipálkovi ukážu. Ten panák mě inspiruje.
Ne, momentíček, podívám se. Liška, losos, a tady to je loutka. Loutko, loutko dřevěná, žij jak smyslu zbavená. Jen než mouli smáce tvořit a vesnici začni bořit. S tímhle panáčkem pochytám všechny šmouly. Děkuji, že jsi mi našel žabičku, šprýmaři. Maličkost. Pro pánička, když se nepospíšíme, přijdeme pozdě na naše představení. Představ si to, Azraeli. Les bude brzy přeplněn šmoulými bezdomovci a já je pochytám. Musím najít svou velkou sbírku vtipů. Šmoulové se uchechtají smíchy, až jim je budu vyprávět. Tady to někde musí být. Konečně! Už jsem se bál, že mě ten hloupý šmoula vůbec nedá z ruky. Já, panáček Gargamel, teď všechny šmouly obésím. Grand Prix je to bezesporu nejlepší mistrovské dílo. Malíři, pojď se podívat. Volal mě snad někdo? Sakrblí, někdo volal a hned zmizel. O, vizaví. Stalo se něco divného, za to může jediný šmoula, šprýmař. Jak chytré, každý šmoula tady má svůj kostým. Tak, a teď přijdou na řadu mé krejčovské úpravy. Můj ty šmoulo, všechny krásný kostýmy někdo rozstříhal, no? To je velmi divný smysl pro humor, ale tuším, kdo za to může. Haló, čiloune, až skončíš, tak se zastav, můžeš dojíst misku. Hrozně rád, už spěchám. Budeš tam rychleji, než myslíš. No! Čiloune, měl si tu misku dojíst a nesí narazit na hlavu. Aha, už to mám. Velká sbírka vtipů. Oho, kde má panáčka? Musel vypadnout asi z okna. Je, co je tohle za vtipy? Můj panák žije? Aha. A tebe už vůbec nepotřebuju. Halo, počkej chvíli. Šprýmař mi zničil obraz. A mě pro vás. A mě misku. Naše kostýmy rozstříhal na cucky. Já věděl, že s tím svým panákem chystá zase nějakou neplechu. No, samozřejmě, dalo se to čekat. Klid, mi malí šmoulové, zatím nemáme důkaz, že za to všechno může šprýmař. Taťka šmoula má pravdu, musíme šprýmaře najít a v klidu se ho zeptat. Hej, hned se vrať. Co se to tady děje? Šprýmaři! Na mě nekoukejte, to on! Promiň, šprýmaři, ale myslím, že tentokrát si to přehnal. Je mi líto, ale večer nebudeš vystupovat. Je to smutné, ale můžeš si za to pouze sám. Všechno je to tvoje vina. Díky tobě mi taťka šmoula dnes zakázal vystupovat. O, neděkuj mě, ale Gargamelovi. Gargamelovi? A co pak má společného s tebou? To on mi vdechl život, hlupáku malá, a já teď zničím celou vaši vesnici. To ti nedovolím. Nech mě být, modráku ošklivá. Je, odtud se nedostane. Ale musím přijít na to, jak ho zastavit. Ostatní mi neuvěří, dokud se mi nepodaří zlé kouzlo odvrátit. Ale já... už asi vím. Jen pojď, chlupáči. Les je jistě plný modrých šmoulů. Díky mému panákovi. Jen aby. Jsem veliký genius. Snad se Gargamel nebude mému převleku smát. Však já to zvládnu. Jú, tohle bude snažší, než jsem myslel. Nikdo tu není. Tohle asi bude kniha, kterou hledám. Za tohle mi ten šmoula zaplatí. Co to tady vlastně má? Ten rošťák. Měl bych mu děkovat. To bude krásná pomsta. Tady je kouzlo, které tolik hledám. Tady tě máme, panáčku. Tak mluv, můj milý. Už jsi zničil celou šmoulí vesnici?
Ovšem, že ano. A tak proč jsem v lese nenašel žádné šmouly? No já... To je divné. Dost jsi stloustl, co jsem tě neviděl, cože? Ty nejsi žádný panák, ty jsi šmoula. Promiň, Gargamely, ale už musím běžet. I hned se vrať, ty modré zloději. Tentokrát mi neutečeš, stůj! Jak poroučíš? Yeah! To je legrační. Och, šmouly nechci ani vidět. Já taky ne. Šprýmař o hodně přijde. Nebyl jsi na něj zbytečně moc přísný, taťko Šmoulo? Musí pochopit, že některé vtipy prostě nejsou vůbec k smíchu. Toho panáka musím zastavit. A ne, panák je pryč. A moje balíčky taky. Tak, tohle je poslední. Ahoj, pane panáku, kde je Šprýmař? To já nevím. Hele, to snad ne, ty najednou mluvíš, musím to říct taťkovi. Už je pozdě, vesnice je ztracená. Zatáhnu za stužku a všechny domy budou na malé kousíčky. Ten panák ožil. Ještě krok a celá vesnice vybouchne. Určitě. Tohle nevybouchne. Co? Okamžitě slez. Slyš, máloutko, co chci říct. Kouzlo a tě navždy pryč. Sláva, Šprýmař nás zachránil. Všichni dlužíme Šprýmařovi omluvu, milí šmoulové. Sláva Šprýmařovi. Být hrdinou je velká legrace. Prosil bych Šmoulu dobrovolníka z obecenstva. Já, Šmoula Koumák, předvedu úžasnou schopnost čtení myšlenek. Přečti moje, ty malej modrej plekoto. Panák už zase ožil. Haló, Koumáku, líbí se ti můj nový panák? Velmi vtipné, Šprýmaři, velmi vtipné. Copak, řekl jsem něco špatně?